Tak je 24. prosince 2008, jsme na Švarze, opět je krásné počasí. Včera jsme byli naproti na Rotornu. Nyní jsme tady na Švarze, zase tady mají pejsky, Bernardin je tady. A tady je, tady jsme nejblíž bájnému Matterhornu. Tak zdravíme vás 24. prosince 2008, jsme na Švarze. Zatím ještě tady je 10 hodin ráno, takže tady nejsou žádní lidi. Je krásně, nad Matterhornem je úplně modro, jasno. A my půjdeme za chvíli lyžovat. To je pro nás nejhezčí dárek na Vánoce, lyžovat pod Matterhornem. Pápa. Ještě co říkej. Těší se Petro? No a tak vzhledem k tomu, že dneska svítí sluníčko, to nebude taková tragédie. Uvidíme zítra, teďka dva dny je pěkně. Uvidíme, jak to dopadne zítra. Vy vidíte ten Matterhorn za náma, je to tam vidět? No. To je Matterhorn. 4478 metrů. To je kvalita tady. To fakt jako jsem jezdí, choďte jezdit lyžovat. Nebo jezdíte sem lyžovat. Pajčí v podání Petry Sulzerové. 24.12.2008. Dívá se na pyramidu Boha Slunce. Vzadu je Tejhorn, dom. Celý masiv a teď se podíváme za chvíli otáčkou na pyramidu Boha Slunce. Matterhorn. Tak, teď jsme se dostali vlastně nejblíž k patě Matterhornu. Blíž už asi nebudeme moct jít. Nahoře je nějaká chata, nebo hotel horský, ale žádná lanovka. Pro mě viditelná tam není, jestli tam chodí horolezci. Tak. Je někdo nahoře?